No ve sněhu jo, ale venku ne jináč. A už jde čuradaj. Už se jí vykadila i vyčurala. Jo, i vykadila. Hotovo, už jí není. No jo, jenomže já tam nejdu do toho, já mám jenom na zováky. Podzi. No, ba, že jo. Jo, ona jo, ale mě je zima. Já mám všecko. Ty jsi teda ale hrdinka, sníh ti nevadí? No teď je ale úžasná úplně, protože je celá od sněhu. Pojď sem. No už najedu, nechceš dom? Půjdem dom? Ne, hotovo. Šup, běž tam.